Pardubice chtějí být čisté město bez hlodavců, proto pravidelně bojují s potkany pomocí jedovatých nástrah na veřejných prostranstvích a v kanalizační síti. V tomto týdnu se začalo v Rosicích nad Labem. K likvidaci hlodavců jsou používány ekologické deratizační prostředky, které jsou atestovány hlavním hygienikem České republiky. Obecně všechny ty rodenticidy jsou antikoagulanty, což jsou látky, které zabraňují srážlivosti krve těch hlodavců, takže smrt tam nastává po tom požití zhruba v horizontu 3 až 5 dnů. Jedy se aplikují kromě kanalizace do nor hlodavců, které jsou následně překrývané zeminou. Žádné nebezpečí v podobě pozření návnady domácím zvířetem by proto hrozit nemělo. Město Pardubice k tomu přistupuje samozřejmě kontinuálně. Jednou za 2 roky probíhá celoplošná deratizace po celém městě a zároveň probíhá jednou za rok, někdy i víckrát podle potřeby, tak probíhá ohnisková deratizace, to znamená v místech, kde je větší pravděpodobnost výskytu hlodavců. Stačí to k tomu, aby došlo k potlačení těch potkanů na, řekněme, přijatelné minimum, kdy jsou minimalizovány nějaké hospodářské škody a samozřejmě i škody případně epidemické. Pokládka návnad skončí začátkem října ve středu města na sídlišti Závodu míru a na Karlovině. Poté pracovníci zkontrolují účinky deratizace, odklidí uhynulé hlodavce a popřípadě jedovaté granule doplní.